Téma toho našeho dnešního úvodního panelu je jedna krize střídá druhou. Jaké z toho jsou případně cesty ven, pokud vůbec o nějakých víme. A já bych teda ráda přivítala naše dnešní řečinky. A to je jednak Kateřina Vaňková, která je odborářka a členka odborového svazu KOVO. Tak ahoj. A potom Martin Tománek, který je z organizace Združeny a také pracuje v organizaci Na zemi. Tak. Dobrý podvečer, přeji. Tak jo, a my teda to koncipujeme tak, že jako první budou stručné příspěvky tady obou panelistů a potom vlastně otevřeme tu diskuzi tady pro nás všechny, takže můžeme spolu diskutovat, klást dotazy a podobně. A snad teda se nám podaří přijít na nějaké smysluplné řešení současné krize. Tak první teda Kateřině bych dala slovo. Drazí přátelé, soudruzi, snad bych mohla říct. Já bohužel první věcí, kterou musím začít, je určitý disclaimer, protože my jsme zrovna v rámci naší odborové organizace měli velice ostrou disputaci o to, jak moc jsou odbory a politické a jak můžou jejich jednotliví statutární členové vystupovat na akcích, které jsou úzce spjaté s politickým aktivismem. A výstupem tenhle z té ostré výměny soudružské názoru je to, že já prostě tady musím dát disclaimer, jsem tady za sebe, jakožto za příslušnici dělnické třídy, nemůžu mluvit za svoji organizaci odborovou, aniž by mi to schválil výbor. Ale samozřejmě ta zkušenost, kvůli které si mě sem Honza Majíček pozval, protože my se s Honzou známe Hafolet už od ProAltu a od velkých demonstrací, kde se samozřejmě jich účastnili jak aktivisté, tak odboráři, tak ta zkušenost je nějakým způsobem pořád validní, ale je potřeba si dát prostě, nebo já si budu muset dát pozor na to, aby prostě ti moji kolegové v boji za práva pracujících jako nebyli nějakým způsobem jako dotčeni tou části aktivismu, ke který nedali souhlas. Takže tohle je potřeba mít na paměti. Tématem jsou krize, které dolehají na pracující. Já nejsem úplně zvyklá hovořit dlouze, ale rozčlenila jsem si to zhruba do pěti kapitol. Asi tou nejčerstvější, budeme to brát odzadu, je obrovská inflace, růst životních nákladů a bytová krize. To je nějakým způsobem navázáno na ty události, které všichni víte se staly jednak na Ukrajině, jednak to nějakým způsobem souvisí s transformací energetiky a na nás to doléhá dost těžce z toho důvodu, že my sice jsme schopni vyjednávat růst mest v rámci kolektivního vyjednávání a i jsme letos vyjednali relativně slušnou částku, ale ta částka má takové zvláštní specifikum. Ona je procentuálně nejvyšší, co se nám v dějinách organizace povedlo a zároveň přestože je nejvyšší, tak spočívá nejhlouběji pod hladinou inflace, co se nám kdy z našich výsledků povedlo. Není to jenom cenu, posun nájmu. Pro továrnu, kde pracuju, je to obrovský moloch na výrobu elektroniky, je hodně typický, že se tam sjíždí lidi z celého kraje. A zejména pro venkov. A zejména pro venkov, který leží třeba na rozhraní krajů, platí, že dostupnost hromadnou dopravu je velice tristní. Pro tyhle ty lidi neexistuje alternativa pojedu na kole, nebo autem, nebo autobusem. Tyhle ty lidi z těch vesnic, co jsou do 20-30 kilometrů od továrny, platí, že buď prostě pojedou autem, anebo tam nebudou pracovat. A samozřejmě tyhle ty lidi už dávno zapojili spolujízdu léta, než to prostě nám začali hipstři doporučovat. Prostě standardně, když se podíváte před fabriku, tak z jednoho auta, ať jakkoliv starý, jakkoliv nový, tak vylejzají 3 lidi, někdy 4 lidi. Cena bydlení, to je další věc, o které jsem chtěla mluvit. To, co se děje na trhu práce, jsme vlastně z mediálního prostoru zjistili, když začala plakat střední třída, která nějakým způsobem má to ucho médií nakloněný. To, že pracující, kteří jsou na tom nepoměrně hůř a žádný ucho jim nakloněný není už jako léta roní krvavý slzy, tak to až si dokážete představit. Ale teďkon se nám to ještě zesložiťuje, protože samozřejmě na bytový fond je obrovský tlak a z důvodu přijetí uprchlíků a lidí, co utíkají před válkou z Ukrajiny. V pořádku, jako se jich nějakým způsobem tady ujmem, v poslední kapitole se tomu budu lehce věnovat, protože jako mezi dělníky nacionalismu je velice málo.
ale problém je v tom, že když není bytový fond a v našem středočeském kraji už prakticky není, to už není o ceně, tam už prostě není, přijdou lidi a nemají kam, tak samozřejmě to má krom toho devastujícího ekonomického účinku na vaši vlastní osobní bilanci ještě jeden takový zvláštní efekt, o kterém si myslím, že se třeba jako neví v intelektuálním prostředí, ale spousta lidí, kteří pracují pro velké korporace jako agenturníci, tak zároveň mají agenturní bydlení. A jejich společenský vzestup je velice úzce navázaný na to, že to agenturní bydlení opustí v souvislosti s tím, když přejdou do zaměstnaneckého kmene. Dosáhnou prostě nějakého, řekněme, statusu v rámci těch pracujících, že prostě jsou to kmenoví zaměstnanci se smlouvou na dobu neurčitou. Jenže tím ztratí to zvláštní, to takový dvousečný privilegium toho agenturního zaměstnávání. To znamená, ta bytová nouze je drží v té dvojitě prekarizované pozici. Oni si nemůžou kariérně polepšit a zároveň se trvávají na těch ubytovnách, protože jako není kam. A tím se ještě jako utužuje ta kontrola, kterou ta agentura nad nima má, protože já vím osobně o případech, které jsou tak jako bizardní, že supervizor dané agentury je zároveň správcem ubytovny, což je asi největší peklo, jaký si dokážete představit, aby váš šéf v práci byl zároveň váš pat bytnej. To jsou asi ty tři největší ekonomické jako dopady, které nás jako drtějí. Samozřejmě teď ještě čekáme, co bude na podzim, protože se budou přepisovat cenové mapy na elektřinu a ty lidi, kterým je ousko teď, tak ještě si připlatí za elektriku. Já sama to čekám jako docela z hrůzu a to vydělávám velice slušně, troufám si říct až průměrný plat, ale utáhnout jako vysoký středočeský nájem ve městě, který prostě, kde bytový trh skolaboval. A teď prostě čekám, co ten ČES jako vymyslí na moji bytnou a následně moje bytná vymyslí na mě. To je věc, u který jako vyhlížím to se strachem. A myslím si, že jak to chodilo v těch gradujících vlnách, tak prostě tohle je další vlna, kterou můžeme čekat na podzim. To znamená další rána na záda toho pracujícího, té pracující třídy. Věc, která nám tady doznívá a kterou samozřejmě, která nás trápila předtím, než jsem mluvila o těchhle z těch démonech vyvolených válkou, tak to je COVID a jeho následky. Ty následky mají jako spoustu podob, že jo, krom jako rozrušených distribučních řetězců, které nějakým způsobem ovlivňují zaměstnanost a nezaměstnanost, tak pro nás, jako pro pracující, byl úplně největší moment prozření, když jsme zjistili, že jako nás ten stát naprosto bezpečně hodí přes palubu, že musíme chodit dál do práce, že nejsme nějak výjimeční, aby jsme si mohli jít na home office nebo tak, to samozřejmě nepřichází v úvahu z hlediska charakteru výroby, ale že si ty ochranné prostředky zvláštním výnosem ministra musíme ušít sami, že to vlastně nejsou ochranné prostředky a že na ně nemáme automatický nárok. To byl jeden z nejhorších jako momentů, kdy jsme si jako uvědomili, že tady prostě lítá vzduchem věc, která nás může zabít, ale my si musíme prostě spíchnout roušky a dál pracovat. A bylo to o to tristnější, že existuje spousta výrob, třeba ta naše, která je elektrotechnická, kde si jako vyměňujete na linkách zboží, nebo ten obrobek jde vlastně z ruky do ruky a není sanitizovatelný, nemůžete prostě skrápět slavem tištěný spoje. A tehdy samozřejmě na začátku té pandemie jsme ještě neměli úplně přesnou představu, jestli se to prostě bude šířit spíš jako přes ty naše sflikované roušky, anebo jestli bude potřeba sanitizovat povrchy. A jak někdo hezky řekl, v pandemii se stávají třídní vztahy zvláště viditelnými, takže jsme prostě zjistili, že jsme obětovatelná položka. Samozřejmě jsme vyjednávali se zaměstnavatelem, chtěli jsme vyjednat odstávku bezpečnostní, to se nepodařilo. Udělali jsme zvláštní zkušenost, že odstávky nastaly většinou, když těm fabrikám došlo zboží, nebo jim došly subdodávky a díly. A nebo když, a to teda byly zahraniční případy, a i jeden v Čechách, ne teda v mojí fabrice, když se jako pracující zbouřili a prostě od těch strojů odešli. Ale jinak já můžu odpovědně prohlásit, že za celou pandemii jsem z důvodu nějaký disrupce v dodavatelských řetězcích dostala tak jako na nejvýš dva dny na překážkách. Takže jsou lidi, kteří celou pandemii strávili v respirátorech a odpracovali je. A jak se ta pandemie prodlužovala, tak pochopitelně se přecházelo, že jo, na lepší a lepší respirátory, ale zase to prostě pro ty lidi znamenalo další zátěž. Pro nás opravdu bylo nejdůležitější, že jsme zjistili, že když prostě jde do krize, tak se ty zákony tak ohnou, aby jsme najednou zůstali sami. Další věc, která nás jako dost ničila během toho, když jsme museli poslouchat, že se bude zachraňovat ekonomika.
My jsme si to po čase přeložili, že ekonomika jsou prostě zisky velkokapitalistů, že my ta ekonomika nejsme. My sice pracujeme, utrácíme a v zásadě jako bylo poznat, že když my nechodíme utrácet, protože přece jenom pracující v tom kvalifikovaném průmyslu jsou jako dobře placení, tak jako kdyby se to najednou nepočítalo. Jediné, co se počítá, aby se nezastavily pásy, aby se nezastavily ty plynoucí procenta a samozřejmě do toho šlo to vědomí naší zbytnosti. To znamená, pokud jako my nebudeme schopní pracovat, budeme nemocní nebo nedej bože prostě tady nebudeme, tak se jako najednou předpokládalo, že se přivezou lidi odinut, ale ty procenta musí plynout dál. To přímě jako ne, že by to snad jako někoho z nás, že by to z někoho z nás překvapilo, to ne, ale krásně se nám to v té pandemii vyjevilo, že prostě ekonomika nejsme my pracující, jsou to prostě zisky našich zaměstnavatelů. Pak tady mám takový jako dlouhodobější věci, který nás jako trápí. Možná jste si všimli, ale my, co jako organizujeme pracující, jsme si toho všimli už dávno. Existuje tady takový jako setrvalej, někdy měkký a někdy tvrdý tlak, aby se lidi neorganizovali a aby se nebrali za svý práva. Někdy to jede v režimu cukru, někdy to jede v režimu biče, ale jak jsem se bavila samozřejmě s jinýma aktivistama, tak ty mě upozornili na to, že tohle je velice podobný způsobům, jakým se kdysi v Americe potlačovali přirozený vůdčí osobnosti, který pomáhali Afroameričanům v boji za jejich občanský práva. Pokud se někdo takový objevil, tak byl nějakým způsobem zglajchšaltovaný, aby byl určitý běložský majoritě nějakým způsobem buď vděčnej nebo docilní, nebo mu bylo nabídnuto o stupínek lepší zacházení. A přesně to se děje v těch továrnách, kde samozřejmě se sejde obrovské množství lidí a je tam obrovské množství talentů, ale ta zaměstnavatelská moc od těma pracujícíma si je dokáže jako vyselektovat a od té nejnižší úrovně té zaměstnanecké hierarchie vždycky jim nabídne tak jako trošičku privilegií, trošičku lepšího postavení, když ty lidi se buď nebudou organizovat, anebo když organizovaní jsou, když nebudou tak tvrdě trvat na svých právech, když nebudou prosazovat tu odborovou agendu až na doraz, když zkrátka a dobře trošku sleví. A je vidět, že ten tlak v té hierarchii sílí. Čím prostě jdete ve firmní hierarchii, víš, tím méně odborářů tam najdete. A to není samozřejmě tím, že by ty lidi prostě si to jako nemysleli, že mají právo brát se za svý práva. My jim vždycky vysvětlujeme, že právo se odborově organizovat je jejich ústavní právo a je zajímavý, že když teda s povýšením třeba z technika na inženýra nikdo po nich nechce, aby se vzdávali svého práva hlasovat ve volbách nebo volit prezidenta, že tam vždycky je takový měkký tlak, no dobře, tak jako seš v odborech, ale jako pro tu tvoji kariéru to není úplně dobrý. Samozřejmě to jsou věci, které se dějí zásadně mezi čtyřma očima. Kdyby někde byla veřejná vyhrožovačka, nesmíte vstoupit do odborech, tak to my do odboru, protože to není dobrý pro vaši kariéru, tak to my bychom si s tím poradit dokázali, ale samozřejmě nikdo není tak hloupý, aby dneska tohle z toho vyhlašoval veřejně. A o tom, co já tady předestírám, ten fenomén takového toho lehkého ukrajování z toho úsilí brát se za svý práva, to prostě jasně vidíte v té distribuci těch odborově organizovaných lidí napříč tou firemní hierarchii. Poslední věc, kterou ještě jsme s kolegama, když se prostě o tom bavíme, buď jako v rámci naší skupiny, anebo když se setká víc odborářů třeba v rámci našeho svazu, tak v neformálních debatách, protože navenek se to jako špatně ventiluje, je ten postoj k válce na Ukrajině. A ono by se to dalo jednoduše shrnout, že prostě všichni ty lidi, který já jsem poznala, nebo aspoň zdrcující většina, že by si přáli mír, přáli by si ho pokud možno i hned. Zase se tam nějakým způsobem opakuje to, že prostě my rádi tvoříme a přetváříme ten svět prostě a děláme ty věci, které pomáhají ostatním lidem. Někteří lidi s tím třeba nesouhlasí, říkají, že to už jako moc jako workerismus a tak, ale obecně to platí. A samozřejmě my máme spoustu ukrajinských kolegů a snažíme se jim pomoct. Vypsali jsme sbírky a třeba v naší organizaci, snad to není sport ničemu, už to řeknu, tak jsme třeba jako vypsali speciální prémii, aby prostě všichni ty naši ukrajinský kolegové, co jsou odboráři, anebo mají odborářský člen rodin, tak když prostě jeli na Ukrajinu, tak my jim uhradíme ty náklady, co s tím měli, aby si mohli vyzvednout ty svoje příbuzní, kteří tam prostě v nějakých tristních podmínkách byli.
Takže to není tak, že bychom prostě fanili třeba té Ruské federaci, nebo bychom měli ty druhé strany. Opravdu je v tom to, že my bychom chtěli, aby ten svět nějakým způsobem nám umožnil dělat to, co my dělat chceme. To znamená pracovat, tvořit stroje, které pomáhají lidem. Já jsem zažil takový smutný historky, kdy prostě mě kamarád z továrny, která dělá třeba brzdy a palivový čerpadla, říkal, že teď mají prostě zaracha s vývozem, protože se v nějakým rozstříleným ruským nákladňáku našlo jejich čerpadlo. Že? A on byl z toho strašně zdrcený. Říkal, ale teď my ty čerpadla přece děláme do všech nákladňáků, do těch, co vozejí beton, a samozřejmě děláme i do ukrajinských, tam jsou ty čerpadla taky, ty samý fabriky. Tak jako mi řekněte, proč my teď nemůžeme vyrábět. Ještě mnohem ostřejší je to v leteckém průmyslu. Asi znáte situaci v letu Kunavice, kde je prostě 1000 zaměstnanců a kde mají ruskýho majitele, nějakého Iskandera Machudova. No, ta fabrika je prakticky odříznutá, jenom se čeká, kdy tam bude vyhlášený nějaký národní správce. Protože prostě oni nemůžou dostat Ruska peníze na platy, zároveň se strašně bojí, aby ty jejich majitele, ty jejich vlastně ruský privatizátoři jim z firmy nevyvezli know-how. Ten příběh má ten smutný rozměr, že oni by strašně rádi ty letadla vyráběli dál a je v tom hroznýho kumštu, prostě jako tam se díly obrábí na tisícinu milimetru a vyškolit soustružníka, který tohle umí, nebo jako CNCčkáře, to trvá 4 roky. A když prostě by se ta situace neřešila, tak bychom o to mohli přijít prostě. Takže znamená, tak jako kamarád z továrny na palivový čerpadla je z toho špatný, že prostě nemůže vyrábět ty palivový čerpadla, který většině lidí prostě pomáhají. To je anomální situace, když to někdo namontuje do tanku. Tak samozřejmě ty kolegové z toho letu Kunovice jsou prostě z toho taky špatný, protože by chtěli vyrábět letadla, který jsou pro lidi a nedělají vlastně nic jiného, než že buď to jsou prostě dopravní stroje, který vozí jedny lidi za druhýma, aby byli spolu, anebo jsou to létající sanitky a tak prostě. Takže jestli bychom si něco opravdu přáli, tak je to mír bez ohledu na to, kde jsou prostě na zemi namalované nějaký čárky. Prostě my s těma Ukrajincema pracujeme i s těma Rusama. A bylo by dobrý, kdyby ten mír prostě nám jako politici milostivě dali, ale ono to vypadá, že to jako nepůjde bez té revoluce, jako to bylo někdy v tom na konci té první války. Oni asi ten mír nechtějí, ale my bychom ho teda chtěli. To je asi všechno, co bych vám k tomu řekla. To znamená, to je těch takových 5 ran, které na nás dopadají. Já se přiznám, že přesto, že se o tom s kamarádama a s kolegama jako bavíme často, tak jako neznám řešení, jak z toho ven. Třeba se něco dozvím od vás, nebo na něco přijdeme v těch otázkách, ale samozřejmě to není jednoduchý. Tak vám děkuju za pozornost, a když tak se ptejte. No, děkuju moc za úplně skvělý příspěvek a teda dám tak slovo Martinovi. Když jsem přemýšlel, o jakých krizích mám mluvit, tak ani vlastně jsem je nebyl schopný si všechny zapsat. Je jich velmi mnoho. Předně jsme uprostřed klimatické a environmentální krize a v tuhle chvíli na některých místech Indie je 60 stupňů. Je prostě před náma velká krize života. Máme za sebou možná trochu před sebou pandemii. Jsme uprostřed horké a studené války a do toho tady máme třeba krizi školství nebo krizi maskulinity, krizi péče. A když jsem nad tím přemýšlel, kudy z toho ven, tak samozřejmě mě napadla bezstřídní společnost založena na nějakém komunismu, ale to je málo už dneska. Protože pokud se třeba zamyslíme na to environmentální krizi, tak to je krize nekonečného růstu a nějakých prostě předpokladů o životě. Čili my vlastně nejenom, že musíme proměnit nějaké jakoby institucionální, ekonomické a politické struktury, my v tuhle chvíli musíme změnit způsob našeho chování a způsob našeho myšlení, což je nekonečně těžký. Já bych tady chtěl upozornit na práci Gábora Matého, který upozorňuje na to, že různé způsoby a některé druhy chování vytváří v člověku závislost, používá adiktologický model na naše chování a dává ho do vztahu právě s ekonomikou a s politikou. Čili je velmi pravděpodobné, že v kombinaci s patriarchátem a s nějakým jakoby
s nějakýma formama závislosti na nějakých určitých chováních. To vytváří destruktivní síly a destruktivní situace, jako je třeba klimatický rozvrat. Gábor Maté taky upozorní na to, že kapitalismus neumožňuje chování, které by produkovalo dopamin, protože to jsou většinou takové ty společenské a kolektivní věci. Ten kapitalismus má tendenci nás izolovat, individualizovat, což nakonec vede k tomu, že my žijeme v institucích, které v nás podporují to destruktivní chování. A ještě jsme na něm závislí. A ještě tyhle závislosti potřebují navyšovat ty dávky, potřebují navyšovat ty podněty. Zatímco ten kolektivní způsob života a komunitní způsob života, který vyplavuje dopamin, ten nepotřebuje navyšovat dávky. Prostě dopaminu většinou potřebujeme stejně. No a vede mě to k tomu, že jsme i uprostřed krize psychologické a psychiatrické péče. Já jsem teď byl objednaný na psychiatrii a čekal jsem tam asi 3 měsíce. Psychologická péče hrazená z pojišťovny je naprosto nekonečně nedostupná. Čili tenhle systém a tyhle struktury nám neumožňují ani být sami sebou ani v té hlavě být sami sebou. Což jakoby, pak jaký to vytváří tenhle typ straumatizovaných lidí, závislých na destruktivním chování, kde ještě musí stupňovat to destruktivní chování, aby zažívali nějaký pocity štěstí. Vrátí to potom jako k institucím, k trhu a k politice, která je nekonečně destruktivní, utlačovatelská, patriarchální, individualistická, kapitalistická a vytváří prostě třídní struktury a ještě to považuje za správné. Já jsem si naprosto plně jsem si to uvědomil před pár dny, když na brněnském nádraží jsem se díval na policisty, 4 policisty, 3 policisty, 1 policistku v černém, kteří měli zbraně, vlčáka a hlídali ukrajinskou, romskou skupinu dětí a matek a dětí v kočárku, kteří se prostě rozhodli, že nebudou rozdělení, že budou spolu a že se nenechají odvést do čineckého tábora. Nezbývalo nic jiného, než zůstat prostě na nějakým kusu něčeho zeleného před vlakovým nádražím. A celé Brno bylo naštvané. Opravdu v těch komentářích bylo nablito. Ale jakoby, pokud se na to podíváme tak, že žijeme ve struktuře a v systému, který nás individualizuje a neumožňuje nám potom prožívat vazby, vztahy a budovat instituce, které by mohly ty problémy překonávat, tak nemůžeme se divit romským rodinám, že se nechtějí rozdělit, protože ta jejich zkušenost s tím gážovským systémem je velmi negativní. A my se snažíme o inkluzi, snažíme se naši kolonizovanou mysl přesunout i do těch romských myslí a udělat taky v nich tu změnu a zase tam ten problém, který už v sobě dávno máme a oni tomu stále zdorují. Čili z mého pohledu tam byla jakoby určitá naděje, že kladli odpor, ale zároveň jakoby ta společnost na to zareagovala velmi fašisticky, velmi násilně. Nemyslím si, že k dětem patří vlčák, k dětem patří sociální pracovník, možná paní učitelka ze školky. A samozřejmě tady tenhle typ veřejného násilí všichni přijali s povděkem, protože že Romové v tom společenském narrativu snad ani nejsou lidé. Nikdo je tady v podstatě do značné míry ani nechce. Je to velmi smutné. Podle mě nástup fašismu, války a krajní pravice, nejenom, že to je politický problém, ale do značné míry je to prostě psychiatrický problém. Je to prostě jakoby nemoc a ta válka není za těmi hranicemi jenom, ta válka je i tady, v našich hranicích. A ta válka je jakoby hlavně v nás. A myslím si, že žijeme teď prostě v momentu, který je jakoby velmi paradoxní a musíme ho nějakým způsobem vyřešit. Čili moje odpověď na to, jak z toho ven, je, že prostě musíme změnit všechno. A pravděpodobně to řešení naleží v západním způsobu myšlení a v západním způsobu žití, který v tuhle chvíli destruuje celou planetu. No a pokud se ten konflikt na Ukrajině mezi Ukrajinou a Ruskem vyhrotí, tak možná je to nějakou jako jadernou válkou zahubit vůbec existenci biosféry. A je potom otázkou, jak z toho ven. Myslím si, že nějaká jakoby
kombinace antikapitalismu, péče o člověka a feminismu by tomu mohla napomoci, ale žijeme ve vztazích, který péči privatizují, péči nenávidí a považují za slabost. Čili z mé feministické perspektivy, co by v tuhle chvíli mohlo být revoluční, co by nám velmi mohlo pomoct, je právě ta solidarita a péče. To by nám mohlo umožnit změnit to naše chování. A to by nám pak pomohlo změnit i ty instituce, protože když se třeba podíváme na školství, jak na školství tvrdě dopadla pandemie, jakým způsobem se toho chopily korporace, který jakoby do značné míry začaly privatizovat ten vzdělávací proces. Já předpokládám už, že je to jenom otázkou několika let, kdy nějaká globální korporace převezme vzdělávání a bude to mnohem levnější, než vzdělávat lidi ve školách. Tahle instituce se privatizuje. Stejně jako na tom brněnském nádraží teď převzali, že začali přebírat tu kontrolu nad těmi Romy, ti sekuritáci, i ta bezpečnost se sekuritizuje a nakonec jako to povede k rozpadu těch jakoby státních struktur, protože ten systém, ve kterým žijem, tomu mnohem víc vyhovuje ten individualismus a ten soukromý způsob řešení těch problémů, což jsou korporace a firmy. A na tom školství to bylo krásně vidět. A je to vidět i teď, jako ve chvíli, kdy sem přijíždějí ukrajinské rodiny, tak často na těch školách je prostě jeden člověk, který má zkušenost s češtinou pro cizince, nebo jeden člověk, který umí rusky a dostane na starosti prostě desítky a desítky dětí a prostě nastává tam úplně jakoby brutální vykořisťování. A je podle mě velmi vidět, jak je ten systém už nemocný a není jakoby schopný vidět v té péči, v tom vzdělávání nějakou jakoby hodnotu a dělá z toho nějakou jakoby podřadnou instituci někde, kde to prostě zvládnou, protože musí, protože asi jsou rádi, že to dělají. A nejsme potom v tomhle západním způsobu myšlení není schopni v tom vidět hodnotu a ty lidi potom ocenit. Čili potřebujeme změnit instituce, jakým způsobem fungují, jakým způsobem je financujeme, jakým způsobem na ně nahlížíme, jakým způsobem je organizujeme. No a já pevně věřím, že pokud změníme instituce, jsme schopni pak změnit i veřejné prostředí, jako je politika, ekonomika. My potřebujeme participační politiku, my potřebujeme politiku, která je opravdu demokratická, kde jsou zastoupeny zájmy lidí, kteří teď nikde, jejich zájmy teď nikde nejsou zastoupeny. A potřebujeme změnit ekonomiku. Ta ekonomika už nemůže být kapitalistická, požírající, nekonečně rostoucí. My potřebujeme zelený, nerůstový komunismus. A musíme změnit příběh o člověku. Tyhle instituce, tohle veřejné prostředí vytváří příběh o člověku, ve kterém jsou přesně ty genderové role, které definují naše destruktivní chování. Je tam povídáme si o člověku jako o někom, kdo musí být neustále kontrolován a dozorován. Někdo, kdo musí podávat výkony ve škole. Někdo, na koho je neustálý potřeba dohle, protože lidi jsou líní, lidi se nechtí vzdělávat sami. A tenhle příběh o člověku potom vytváří to naše chování, které je destruktivní, na kterém potom si vytváříme závislost. Je to takový začarovaný kruh. Čili nemají pravdu liberálové, když říkají, že musíme začít od sebe. Musíme začít u nás a musíme změnit své chování. A myslím si, že nemají ani pravdu reformátoři, kteří říkají, že stačí změnit ty instituce. Ty instituce musíme do značné míry radikálně zbořit a postavit nový. A myslím si, že nemají ani pravdu ekonomičtí redukcionisté, protože my potřebujeme změnit i ty další věci. A asi nemají ani pravdu filozofové, kteří chtějí změnit příběh o člověku, protože ten příběh o člověku není tvořen knihami, ale těmi institucemi, ve kterých žijeme. My prostě musíme změnit vše. No a ta vyhlídka není příliš veselá. Tento svět a tento systém skončí, rozpadne se a my už teď musíme se bavit o tom, jak se na to adaptujeme. Jakým způsobem budeme schopni nabídnout solidaritu těm lidem, kteří už nebudou moci žít na globálním jihu. Jak jim splatíme to vykořisťování, ten kolonialismus, který jako tam západ léta provozujeme. Musíme připravit budoucí generace na to, že budou žít bez vody. Že pravděpodobně budou žít bez pokročilé medicíny. A musíme jim dát myšlenkové nástroje a hodnotové nástroje, které jim umožní překonat destruktivní vzorce chování, které už teď máme. Nás už nečeká jenom změna. Nás už čeká i příprava na konec civilizace a pravděpodobně do značné míry kolapsu ekosystému na planetě.
což asi v krátkodobém horizontu povede k sekuritizaci a privatizaci veřejné sféry, ale nemám jinou možnost, než se tomu postavit se solidaritou a s péčí a se vzájemností. Proto si myslím, že tradice, radikální levice a tradice antikapitalismu v tomhle případě jsou naprosto klíčové pro přežití možná i lidstva. Tak smrt kapitalismu, změňme vše. Děkuji moc za tenhle příspěvek. Oba příspěvky teda byly úplně skvělý. Já jsem z toho teď úplně taková na měko. Takže ještě jednou vám moc děkuju. A teď je teda prostor pro vás všechny. Děkuji moc oběma řečníkům za ty příspěvky. Mně se oba dva moc líbily. Já jsem měl možnost dopoledne se na chvilku utrhnout a jít na stávku za klima, která se dneska odehrávala. A bylo to super zase vidět spoustu mladých lidí, jak demonstrují za svůj budoucnost, bojují proti změně klimatu, kterou tenhle systém dělá způsobem, který je naprosto destruktivní a který může vést k tomu, že prostě jako lidstvo zahyneme, protože prostě se celý klima zhroutí a my prostě jako pojdeme na nedostatek jídla. A to je podle mě jako jedna jako z nadějí, že prostě tady je vždycky odpor. Ono to vždycky vypadá jako často z našeho úhlu pohledu, jako že se nic neděje, že vítězí prostě neoliberální pravice, která je prostě zaměřená na zisk, je rasistická. Jo, vidíme to konec konců ve střední Evropě dost často. Jo. Vidíme jako na sever v Polsku máme prostě skoro středověký návrhy. Co ve Spojených státech jako ty líky z ústavního soudu taky jako naznačují zákazy ženských práv. To znamená, že jsme ve světě, kde těch krizí, jak už bylo správně na začátku řečeno, jako celá řada. Ale na druhou stranu existuje taky odpor proti tomu, tyhle krize represivně řešit je potlačování ženských práv, řešit je tím, budou ty veřejné statky privatizovat a stávat méně dostupnými. A jako příklad bych rád uvedl poslední dění ve Francii, kde existuje velká dynamika před novýma volbama, kde se velká část dosavadní levice spojila a vypadá to, že by mohli se postavit aspoň v nějakých reformních tak proti té privatizaci, proti tomu, co představuje jak francouzská pravice, jak ta krajní, jako v té nejhorší variantě, tak i ta centristická v podobě Macrona. Takže tady je jako jistá naděje, ale v pozadí, a to je možná mnohem důležitější pro nás, je, že v pozadí tady téhleté síly vždycky stály sociální hnutí, vždycky stály lidi, kteří organizovali pracující na pracovištích, studenty ve školách, zdravotní sestry a další lidi, kteří organizovali a vysvětlovali, proč se mají organizovat dál, proč mají další lidi, proč se mají zapojovat do toho boje, protože v tom je ta největší síla, která nás může posunout někam dál, protože instituce, jak už bylo řečeno, mají tendenci lidi konzervovat, mají tendenci přizpůsobovat. Když vlezete do nějaké instituce, tak abyste v ní mohli fungovat, tak musíte chápat její logiku a ta vás prostě otupuje o to, s jakým radikálním programem jste tam přišli. Proto potřebujeme silné sociální hnutí a proto potřebujeme taky organizace, které jsou schopné v takových hnutích působit, takový hnutí budovat. A to, abych to ukončil nějak motivačně, to je důvod, proč sociálská solidarita organizuje dny antikapitalismu, aby spojila víc lidí, aby přinesla tyhle ty ideje. A pokud se vám příspěvky líbily a debata se vám bude líbit a další dva dny debat se vám budou líbit, tak se k nám prosím přidejte, protože potřebujeme další lidi k tomu, aby ty dny byly větší, aby byly větší stávky za klima, aby byly větší stávky v továrnách a aby jsme společně vybudovali svět, ve kterém chceme žít. Děkuju. Mám tendenci třeba právě v těch odborech jako tu naději jako spatřovat. A teď vlastně ty jsi jako zmiňovala nějakou tendenci třeba k té jako depolitizaci, vlastně nějaký takový jako, že prostě jako radši si nezadat s tou radikální levicí. Tak jestli vlastně třeba tohle to vnímáš jako třeba něco přechodného, a nebo jestli prostě ty odbory třeba mají tu tendenci jako takovou prostě dlouhodobou a jestli třeba jako by byla nějaká naděje v nějakých třeba jako jiných typech té organizace pracujících. Já se bojím, že ta ostrá apolitičnost odborů je nějakým způsobem vázaná na ten náš jako
post východní blok, protože když se mi podařilo z různých důvodů vycestovat třeba do Itálie, tak tam je spousta politických odborů. A tam mají svoje odbory v rámci třeba továrny radikální levičáci. Je tam i taková v Čechách asi těžko představitelná věc, jako třeba fašistický odbory nebo národovecký odbory. A samozřejmě tam jsou i odbory, které třeba tu politiku tolik neakcentujou. Ale v té Itálii bylo hrozně vidět, že si ty lidi uvědomujou, že už samotná skutečnost sebeorganizace je věc politická. A když jsem se o tom bavila třeba s kolegama z Polska, tak tam ten balíček té historické zátěže, který způsobuje, že ty odbory se nechtějí hlásit k politickému aktivismu a nechtějí prostě si tak jako vybírat z toho politického spektra, kde by teda měli eventuálně stát, tak tam je to stejný. Taky vždycky polský odbory, co mi říkali kolegové z Polska, byly takový jako vyloženě ostře a politický a strašně si hlídali, aby si nezadali. Mám pocit, že to je věc, která nějakým způsobem se snad v Čechách, doufám, prolomí. Teď teda můžu říct, že ještě dlouho ne, protože třeba víme, že budeme mít prezidentskou volbu. A že pokud prostě Josef Středula jako šéf největšího odborového svazu zastřešujícího bude chtít uspět v té volbě pro dobro nás všech, snad se to tak dá říct, protože když vidím ty ostatní kandidáty, jak mě jímá akorát bezbřehá hrůza, tak nějakým způsobem tam asi bude nějaké jako vyvažování a řekněme snaha jít naproti tomu nekonfliktnímu kurzu, který v druhém kole prezidentské volby přinese nějaký dobrý výsledek. To znamená, teď nějakým způsobem to ještě budeme muset asi vydržet, ale myslím si, že dlouhodobě je to neudržitelný a je zajímavý, že jako když se pracující organizujou, tak se prostě říká, hlavně, aby to bylo apolitický, hlavně, aby to bylo apolitický. A ten boj zhora, co je proti tomu vedený, ten je ostře politický. Tam si nikdo na nic nehraje. Prostě ty vykřikujou, že prostě jdou proti těm bolševikům, co jsou z toho svazu a to jsou ty odboráři a to jsou prostě... A vůbec se jako nekrejou. To znamená, jestliže organizování pracujících se nějakým způsobem tady má jako poddat nějakému tomu mýtu a političnosti a zároveň naši protivníci, kteří prostě nechtějí, aby jsme se organizovali z třídních důvodů, tak si prostě vůbec nemusí brát politický servítky, tak asi tuhle tu masku budeme muset jako odložit. A budeme to muset překonat, to dědictví. Nebo ten prostě stín ty postkomunistický střední Evropy. A samozřejmě je otázka, v jakém slovníku o tom budeme mluvit. Jo? Jestli třeba jako nějakým způsobem zrestaurujeme ten starý slovník, nebo vybudujeme nějaký novej, nebo jestli jako má cenu před tím mainstreamem jako uhejbat a hrát si teda na to, že jako odbory nejsou levicová věc, když prostě podle mě inherentně odbory jsou levicová věc a sebeorganizace pracujících je výsostně levicová záležitost. Na nejvíc jsem ochotná připustit, že v Itálii, v těch divných hnědých ostrovcích to nějakým způsobem třeba jako si to hraje na nějakou jako národní obranu, ale stejně je to nějakým způsobem vymezení se proti té velké nadnárodní kapitalistické moci, která ty životy těch pracujících organizuje do nejmenších a nejabsurdnějších detailů. A jestli to někdy bude jako až tak, že prostě se odbory stanou jako v silou, která hýbe změnou společenskou, jako to bylo, já nevím, ve Španělsku, nebo v konec konců, jako to bylo i v poválečném Československu. Proč ne? Ta změna, která před náma stojí, je obrovská. A troufám si říct, že aby ta obrovská změna, třeba i to přizpůsobení se v klimatické změně a nějakým způsobem její uchopení. Já na rozdíl od kolegy doufám, že to neskončí zánikem technické civilizace. Mě osobně by to mrzelo. Já jsem z těch lidí a my kováci, když to takhle řeknu, my jsme z těch lidí, kteří nějakým způsobem podlehli tomu prometeovskému mýtu a my bychom asi jako bez techniky byli dost nešťastní a já si troufám říct, že ta technika by nás jako tou změnou mohla provázet a mohla a pokud se jí vzdáme, bude to hrozivý masakr, bude to prostě pád do barbarství. Já bych to nedělala. Já třeba netrvám na nějakým nekonečným růstu. Já si troufám říct, že spousta věcí byla vymyšlená dobře, čímž jako
jako nechci volit nějakou stagnaci a bezčasí, ale zrovna, jak jsem zmiňovala, případ těch kolegů, co dělají ty letadla byly nadizajnovaný před 40 lety a ty tvary jsou tak dokonalý, že to prostě funguje i dneska. My nepotřebujeme je vymýšlet úplně znovu, my třeba potřebujeme vymýšlet, aby šlapali ty motory na vodík, což je udělatelný, to se dá. Nebo můžou spalovat etanol, který prostě vyrobíme za nějakou jako nulovou uhlíkovou bilanci. To je taky řešitelný. A jestli kolega říká, že ale já nechci jako s tím nutně polemizovat. Odbory se můžou stát takovou sílou, protože sdružují úplně všechny lidi. Jsou odboráři zdravotníci, jsou odboráři prostě všech profesí. Kdyby se podařilo to nějakým způsobem ustavit a ty struktury existují. Teď je možná otázka naší jako píle a organizovanosti a disciplinovanosti, jak dobře je používáme, protože jsou prostě evropský odbory, světová odborová organizace. Dalo by se to nějakým způsobem jako tyhle ty organizace vystužit a oživit. Troufám si říct, že kdyby jako třeba nějakým zvratem došlo k oslabení moci státu, tak to vůbec nemusí být korporace, které tam nastoupí. Že v každé té korporaci jsou odbory. A můžou skončit jako ten Iskander, že si teď myslí, že jako mají nějaký dekret, že tu fabriku vlastně a pak jenom zjistí, že nemají ani stroje, ani plány, ani lidi, kteří by je poslouchali. Takže ty korporace, ty můžou padnout takhle. Tohle bych to mohla říct. Já vždycky jsem ráda, když mluví Katka, protože mi to hrozně předá optimismus do žil. Můžu to reagovat? No, určitě. Díky za optimismus. Díky. No, já jenom možná, já si nepřeju zání technické civilizace. Já si spíš myslím, že se to stane, ale doufám, že se pletu. Ale aby byl jakoby srozumitelnější, proč jsem skeptický vůči technologickým změnám a sázím spíš na modely chování, tak je to ulice Úvoz v Brně. Byli jste někdy na Úvoze? Jako výstavní skříň kapitalismu. V Brně máme šaliny, trolejbusy, ale zároveň, když se projdete ve 2 hodiny po Úvoze, tam prostě sedí jeden buržuj vedle druhého v tom autě, v té Škodovce, v tom Hyundai, je tam sám, sedí tam sám, musí tam sedět sám, musí mít to naleštěné auto, musí prostě vozit to děcko prostě sám do té školy, to děcko tam sedí jenom jedno. Je to prostě individualizovaný způsob přepravy. A to ještě u našeho baráku ani nemáme zastávku, jo, trolejbusu, jo, takže to ještě musíme šlapat, takže na co potřebujeme auta ve městě na spalování, když už tam máme elektrifikovanou veřejnou dopravu. Ale prostě buržoazie nechce si vozit zadek s ostatními. Oni potřebují žít ten individualizovaný úspěšný sen, klidně budou čuchat smrad, klidně si na tom Úvoze umřou prostě na rakovinu, jim je to jedno, parkujou tam všichni prostě v těch jednotlivých autech. A já nevěřím tomu, že ta technologie nás spasí. Prostě ve chvíli, kdy ten příběh o člověku je individualizovaný, ve chvíli, kdy je postavený na konzumu, tak prostě ta technologie bude individualizovaná a nebude sdílená. My potřebujeme komunistické technologie. Děkuju moc. A viděla jsem tady Martina Šavka, že se hlásil s dotazem. Jo. Já mám teda dotaz na Kateřinu Vaňkovou. Vlastně ohledně těch odborů tam padlo. Kateřina si říkala oživit odbory. A já bych se chtěl zeptat, jak to udělat, aby se ty odbory oživily. Já mám zkušenost, já pracuji v Národní knihovně a tam jsou odbory, kde prostě paní šéfová vyjednává s vedením. Což všechna čest, jako to je dobrá věc, ale jestli to stačí tohleto. Jako aby, já jsem pro odbory rank and file, můj koncept odboru je rank and file, to znamená odbory členský základny. To znamená, že jsou aktivní z dola, že jo. A jak to teda udělat, když my vlastně ani nescházíme v Národní knihovně, to odbory se ani neschází, tak já nevím, jestli máš stejnou zkušenost a pokud ne, tak jak to, jestli se teda zkušenost nějak přenést, pozitivní, nějaký know-how, jak odbory aktivizovat. Tak tady je samozřejmě každá rada drahá. Jako my taky máme relativně pasivní členskou základnu, která se jako neschází pravidelně, ale scházíme se třeba ad hoc vždycky, když je nějaký problém, který si tu schůzi vyžádá. Když je třeba na oddělení propouštění z organizačních důvodů, tak se tam udělá organizační schůze, nebo
doufám, že se nebude dít moc často, to jsem zažila tak dvakrát za život. Nebo když prostě nějakým způsobem vybublá věc, kterou je potřeba instantně řešit. Já teďko nechci z důvodu slibu, který jsem dala předsedovi na výboru, zacházet do nějakých detailů, které by mohly nějakým způsobem špatně ukazovat na firmu, ale může se stát, že třeba nějakým způsobem určitá událost na firmě vyvolá nějaký všeobecný nesouhlas a ty lidi to prostě elektrizuje automaticky. A teďkon je to otázka toho, jaký je tam ten kádr toho, řekněme, místního předsedy a těch důvěrníků, aby tyhle ty lidi se opravdu nebáli a aby byli schopní jako zafungovat jako komunikační můstky a tu událost nějakým způsobem podchytit a dál s ní pracovat. Samozřejmě jako je hodně odborů, který jsou takový jako hodně konformní a konflikty spíš jako tlumněj. Může být dobře, já třeba nejsem pro tlumení, já si myslím, že ty konflikty se musí nějakým tvůrčím způsobem moderovat, aby těm lidem něco přinesli. Kdybychom je jenom tlumili, no tak na to stačí nějaký compliance oddělení, jako jo, to prostě se nemusíme obtěžovat. A druhá věc je, jako těm lidem je potřeba nabídnout, aby pro ně to členství mělo cenu, že jo, musí tam být, já nevím, z jakého vyšklý slovo kapitál, takový ten bargaining chip, jako krásně fungující odbory jsou ve Škodovce. Jako mám k tím spoustu výhrad. Oni třeba mají výborný platy, ale já tvrdím, že by měli bojovat za výborný platy v německých vyšších a ne výborný český platy. Takže tam jako už by měli být trošičku sebevědomější při těch procentech, co mají a při té obrovské disciplinovanosti. Tam to fakt funguje, co jako jsme probírali s kamarádama, tam když předseda zahouká na sirénu, tak ty lidi zahodí kladívka a vyjdou před správku. Druhá věc je samozřejmě, že oni mají výhodu ty německé firemní kultury, která jako vůči odborům není hostilní. Jak udělat z nefunkčních odborů odbory funkční? Já ten recept úplně neznám, se přiznám. Nevytáhnu to z rukávu, na každém pracovišti to bude asi jiný. Ale můžu říct, a moje zkušenost, protože jsem v těch odborech už asi 10 let, jako mi to opakovaně potvrdila, že odbory rostou a padají v krizích. Vždycky, když se vynoří nějaká věc, která prostě tu zaměstnaneckou masu elektrizuje, tak to je ten moment, na kterým ty odbory buď půjdou dolů, nebo půjdou nahoru, podle toho, co udělá ten odborářský kádr, který tam je. Nevím, jak líp to jako popsat. A jak jsem mluvila o těch světových strukturách, no tak ty prostě vyvanuly, že jo? Dřív prostě jako třeba Industrial Workers of the World, to byla organizace, se kterou se opravdu muselo počítat. Báli se jí korporace a báli se jí vlády. Teď je to takový menší obchod s merchandisem, jo? Takže prostě, nebo jako já je nechci hanět, jako jo? Že to je to obrovská nostalgie a taky ten vobliovský pin někde mám jako v šatníku, ale ty struktury už byly jednou načrtnutý. Třeba tady soudruh říkal, že jako teď jsme v situaci, kdy se neumíme postarat o příliv ukrajinských dětí. A zase jako nemějte mě za nostalgičku, ale já si troufám říct, že jak Československo a jak později socialistický Československo se jako dokázalo postarat o armády příchozích dětí. Nějakých 100 000 dětí příchozích v ročníku narozených, to nebyl žádný počet pro poválečný Československo. A ty školy furt stojí, jo, ty jsme nezbourali. Takže je to prostě o tom, jestli budeme mít ten étos, že ty děti jsou jako to naše bohatství, že to jsou prostě, že to jsou budoucí lidi, že jo, budoucí, že soudruzi, snad někdo jako neprofackuje za to, že už jako jim dávám politickou afilaci, ale chovejme se k ním tak, to jsou prostě lidi, kteří jako jsou pro nás důležitý, přijdou a budou tady stát v síle a v tvůrčím jako lidským životě, až my prostě budeme stát jako na sklonku toho života. A jestli tady teď máme režim, který je pomíjí a prostě nějakým způsobem jako hňahňá po 40 do 3 a nedává jim ty učitele, no tak jsme tady ale měli režim, který jako jim ty učitele zajistil a ty školy jim postavil. A možná to ani nebylo o politice, protože konec konců jako Masarykovský Československo stavilo školy, jak boživote školství bylo výkladní skříní toho režimu a to teda nebyl zrovna sociálně přívětivý stát, to teda ani náhodou, že jo. Takže je to otázka priority toho, co si vynutíme, jako co současné vlády, to asi nebude žádná hitparáda, no tak musíme změnit tu vládu, aspoň jako nějaký krok nula, jo. To, že se zvolí lepší vláda, jako nám lepší svět nepřinese, to je mně jasný, jo, ale když tady jako kolega nastínil to školství, tak toho já se nebojím. A hodně věcí se dá změnit, když to řeknu ošklivě na sílu, jako ty buržuje z těch Hyundai, už si můžeme práskat, tyho to jim zabavit, že
buď se šrotovat, nebo nějakým způsobem rozdistribuovat, aby to bylo jako co k čemu. Jako není důvod, aby prostě tam seděli ve čtyř řadu na té ulici, na uvoze, jako to proč, jako. A let, kde si poradili s automobilismem, když už to bylo hodně špatný, že když byly třeba smogový bouře jako v jeho východní Asii, no tak se zakázalo polovině aut vyjíždět prostě podle sudí lichý poznávací značky. Já vím, že to by byl hrozivý komunismus, že jo, to by všichni strašně řvali, ale proč ne, jako, to by se taky dalo udělat. Je to o té obrodě těch institucí, no, prostě, myslím si. Ještě furt, jako, bych neházela flintu do žita. Flinty si necháme a ono to půjde. Díky moc, tak nevím, jestli chceš ještě něco k tomu doplnit, reagovat? Ne, to bylo krásný. Tak jo, tak dám teda prostor pro další dotaz z publika. Pokud se bavíme o proletářích, tak já si nemyslím, že ten hlavní problém je v tom, že proletáři mají nízký mzdy, nebo že by měli snad oni problém s tím, že jsou jenom proletáři, ale tam jde spíš o to, že jak se s nima zachází na těch pracovištích, že se s nima opravdu zachází jako s hadrem na podlahu. Že prostě nemají při té pracovní době, já jsem zažila ve fabrikách, že tam nemají opravdu při pracovní době, že se nesmí ani napít prostě. Na záchod si můžou dojít třeba jednou za několik hodin. A prostě jako jsou ponižovaný těmi prostě nahoře, těmi papaláši jako. Tak co byste k tomu mohli říct, chci zeptat. Z mého pohledu někoho, kdo dělá pedagogiku utlačovaných, to podle mě začíná už ve škole, kdy prostě lidi socializujeme přesně do téhle pozice, kdy je dehumanizujeme, nepřidáváme jim občanské a politické kompetence, jak se porvat s touhle situací, nepodporujeme v tom. Čili ten kapitalismus transformoval to školství a navázal velmi dobře na praktiky minulého režimu. A my prostě už do těch fabrik nastupujeme zpracovaní. No, ten člověk nejdřív je zpracovan a pak zpracovává ty výrobky. A zároveň si myslím, že to nějakým, že to velmi úzce souvisí s kolonialismem. Myslím si, že není až tak ostrý konec kolonialismu, začátek kapitalismu. Myslím, že to je stejný systém, kdy my kolonizujeme naši mysl, kolonizujeme ty nižší třídy, kolonizujeme globální jih. Čili ta moje odpověď na to musí být, moje odpověď na to je, z mojí perspektivy, je potřeba transformovat minimálně to školství a vybavit ty lidi skutečně frejrovskými principy, nebo i principy Komenského, na to jsme už dávno zapomněli, a naučit ty lidi vzdorovat, naučit ty lidi rozpoznávat útlak, naučit je žít v humánních a humanizovaných vztazích a ne být prostě dehumanizovaná výkonná jednotka, která se prostě našrotí ty věci a pak jde vyrábět zpracovávat šrot někde do fabriky. No. To, myslím si, že to spolu dost souvisí. No. Jestli k tomu můžu ještě něco říct, tak prostě tady v těch fabrikách a v podobných korporacích, tak tam se vůbec nedbá na to, že ten člověk je jenom člověk. Že prostě tam se s ním zachází, jako by neměl vůbec žádný lidský potřeby. Prostě jenom pracují, dělej normy a víc nás nezajímá. Nezajímá nás, že potřebuješ prostě se najíst, napít nějaký životní potřeby. Prostě takhle s ním mám zacházeno. Byla jsem toho svědkem už mnohokrát. Jako, že tady takhle sdílíte tu svoji zkušenost, jak už teda přímou nebo nepřímou. Já tak nevím, jestli vůbec si něco takového jakoby tady můžeme dovolit, ale jestli teda můžu já na to odpovědět nějakou otázkou. Jestli třeba, když vlastně popisujete tohle tu zkušenost, tak jestli jste se taky třeba setkala s nějakýma formama vzdoru těch pracujících, jako proti tady tomu zacházení. Protože my tady teď jsme se hodně bavili vlastně s Katkou o tom, jak vzdorují vlastně ty odboráři, kde už je to nějaká forma toho vzdoru, která je jako institucionalizovaná, je to prostě, jak taky bylo tady řečeno, je to prostě naše ústavní právo, tak jestli jste třeba někdy jako zažila prostě ten vzdor u těch pracujících.
Právě, že ono to tam bylo tak, že vlastně ten vzdor my jsme si předávali jako zaměstnanci mezi sebou, že jsme si to mezi sebou říkali, co prostě, jak jsme ponižovaní, prostě stěžovali jsme si mezi sebou a nějak jako někteří na sebe práskali prostě, když něco, někteří ne, někteří drželi při sobě, ale vůči vedení, vůči, jak já tomu říkám, arogance moci, vůči té aroganci moci prostě jsme, nikdy jsem se nesetkala s tím, že bychom prostě se nějak jako vzbouřili, že bychom nějak prostě řekli svoje slovo, nikdy jsem se s tím nesetkala. Že on tak je to strašně těžký, to myslím, že všichni ze svých pracovišť známe, že prostě jako skutečně tý moci toho zaměstnavatele vzdorovat není vůbec tak snadný, jako se tady o tom bavit. To znám taky ze své zkušenosti. Tak jo, já už bych možná to sešla dál, jestli chceš to okomentovat? Jenom krátce, samozřejmě tohle z toho jsou hrozný věci a já vím, že se to děje. Nebudeme si zastírat, že ne. Za sebe můžu říct, slyšela jsem o několika případech vzdoru a je, teď jako samozřejmě nechci, aby to znělo jako nějaká hraběcí rada, protože vím, že když prostě ten kolektiv je automizovaný, tak to je strašně těžký se tam jako něčemu postavit, to je pravda. Tam leckdy jako dobře mířená stížnost na inspektorát práce udělá víc, než prostě snažit se ty demoralizovaný lidi semknout. Ale zažila jsem několik momentů vzdoru u různých zaměstnavatelů, něco znám z vyprávění, něco jsem viděla osobně a můžu říct, jenom jediný věci se zaměstnavatel bojí víc než stávky a to je divoká stávka. A to je věc, kdy, teď to vezmu z vyprávění, skutečně se děje, že to manažerstvo jako přibíhá v řádu minut na výrobní plochu. Jo. Jako mají někdy čas a řeknou, dobře, tak budeme s odborovou organizací jednat příští týden. Tak to ne, to jde o minuty, to berou schody po třech. A je samozřejmě strašně jako těžký se k tomuhle nějakým způsobem domoct. Někdy to jsou opravdu ty krizové momenty, kdy to vybublá. Já ještě jednu věc bych chtěla říct. My navzdory všem jako neoliberálním okousávkám na zákoníku práce, ten zákoník práce furt ještě máme relativně dobrý. A máme dobré vyhlášky a normy prostě, jak často mají být přestávky, jak často se jí, jak často se pije a i s tou toaletou, jak to je. Takže pokud si někdo někde nějaký zaměstnavatel vymýšlí jako nějakou cofcárnu, tak samozřejmě pěkně za tepla napráskat jako pokud možno na inspektorát práce. Ty inspektoráty práce nejsou úplně agilní, jo, bohužel, jako a leckdy fungují v takovým jako přátelským klinči s tím zaměstnavatelem, že oni mu zavolají, řeknou, tak my teda přijdeme udělat inspekci, tak nás tam, pane majiteli, vítejte, to je blbý, no. Jestli je takhle, tak pak samozřejmě se dá vyhrožovat špatným tiskem a nějakým zveřejněním. Ale nechci vám říkat, že je to lehký. Vím, že není. Zažila jsem ne v té firmě, co jsem teď, ale vím od kolegů z vyprávění, že jsou třeba firmy, kde se jako systematicky kašlalo na bezpečnost a skončilo to smrťákem. A pak najednou byl majitel bledej jak stěna a přemýšlel, jako co teda řekne pánům z kriminálky. Že jo? To jako bylo úplně jako respektive od policie, protože když prostě jako odvezou, se stalo v jedné slévárně asi 5 kilometrů za Kutnou horou, tam jako sice přiletěla rychlá, ale nestačilo to, protože prostě praskla nádoba s horkým hliníkem a to jsou ošklivé věci. Tak jako oni ty zaměstnavatelé mají taky svý jako noční můry a taky se bojejí. To není, protože na něma vždycky někdo je, ten systém je zrůdnej, jako jo, co si budem povídat, jako jo, oni nespějí klidným spánkem a netetelej si v noci, ach, to jsem si dneska krásně zavykořisťoval, ne, oni nespějí, že nesplnějí normy, že nebude kšeft, že je někdo vymění takhle. Takže oni na ně nějaký páky jsou, ale jako mám respekt k té zkušenosti, co mě říkáte, protože vím, že je to těžký a že vím, že když ta dehumanizace probíhá takovým tím stylem, jako nemůžete ani na toaletu, nebo nemůžete se napít, tak to je strašný, to by se jako nemělo dít, že jo, prostě kdy jindy prostě odhodit to nářadí a jít pryč, než v takový moment, ale chápu, že to nejde, protože jako třeba jako člověk živí někoho, nebo někdo je na něm závislý. Snad bych chtěla jenom říct, že když by prostě hodně zválcovaný, atomizovaný kolektiv, tak ještě jsou tady nějaké instituce, které snad by mohly fungovat. Jestli k tomu můžu ještě něco říct, tak jsem se setkala třeba s tím, že zaměstnavatel po někom, třeba například po mně nebo po jiných, požadoval prostě
jako ty prostě rozkazy typu dělejte rychlejší pohyby, dělejte další kroky prostě při té práci. Nebo prostě takhle, jako to mi přijde, mně to přijde prostě úplně proti zákoníku práce, jako nemá na to právo. Určitě nemá. Změnu výrobních norem je zaměstnavatel povinen projednat s odborovou organizací a ty normy jsou, se opírají o československý státní normy. Jako nelze si to třeba ve skladu naprojektovat, že tam budete běhat 30 km hodině a nosit krabičky. Jo. To prostě nejde. Takže když je taková lecochcárna, tak jak jsem řekla, když je prostě atomizovaný kolektiv a ta organizace není, ale zase jako dávám dobrou radu. Jo. Odborovou organizaci můžete založit ve 3 lidech. Zároveň vím, že 3 lidi je občas problém sehnat. Tak zase je to na ten inspektorát nebo snad troufnu si vyjádřit určitou naději, teď zrovna je trh práce takový, že asi radši odejít, ale moc se omlouvám, nechci, aby to vyznělo jako hraběcí rada. Taky jsem dlouho pracovala v zaměstnání, kde jsem jako musela držet ústa a krok, protože na mě byli závislí nějaký lidi a musela jsem si nechat leco slíbit, ale odešla jsem tam teď nakonec. Mě k tomu jenom napadá, že třeba potom klidně po skončení té diskuze, tak můžeme vám poradit ještě třeba nějaké organizace, které třeba umějí pomoct nějak jako víc napřímo. A já bych možná, teda ještě zase se obrátím na publikum, jestli máte nějakou otázku nebo komentář. Jenom jsem chtěla komentovat, že se mi moc líbilo, jak jste vlastně zmínila, že vám v práci chtěli zaobalit takovou nějakou nutnost, abyste furt pracovali z lásky. To mi přišla výborná paralela k tomu, jak vůbec funguje ta péče vůbec naše společnosti, která je strašně jakože feminizovaná a vlastně sociální reprodukce obecně, že jsme fakt jako nuceni dělat věci z lásky a vlastně ano, je to fakt jakože hrozný a může se to jakože vlastně sloužit jako metafora vůbec, jak ta péče funguje i v celé společnosti, že je podceňovaná a že je nezbytná. A že ten člověk vlastně jakože má strašně nízkou hodnotu, pokud sám nevytváří nějakou, nepřispívá to zvýšení toho růstu, produkce a tak dále, takže to jenom byl můj komentář, že láska, jo, jak funguje láska v kapitalismu? No samozřejmě to na nás používají jako páku. Já mám přímo v rodině napřímo zkušenost s tím, jak se tohle zneužívá ve zdravotnictví a právě když jsme si to doma probírali, tak jsme zjistili, že nějakým způsobem je tenhle ten fenomén zneužívaný. A to, že se to děje v péči, o tom se všeobecně ví. Aspoň teď doufám, pro boha, už jsme tak daleko, že se to ví. Ale my jsme se jako dobrali toho, že se to vlastně zneužívá i v tom oboru, kde vlastně v tom elektrotechnickém průmyslu je spousta mužů. Na výrobních pozicích ne, tam je většina žen. Ale i tam se manipuluje s tím, že přece vy ty stroje vyrobíte, protože potřebují lidi a vy ty lidi máte rádi a máte rádi ty stroje a máte rádi tu věc, že jako jste schopni vyrábět. Je to vlastně jako někdo, kdo třeba jako se hodně zabývá těma genderovýma aspektama, by řekl, že vlastně tady se to potkává. Že ta láska je sice jako v nějakém trošku třeba jiným odstínu, ale oni s tím prostě vydírají i ty chlapy. Nebo ten kolektiv, který je třeba prevalentně mužský, tak vlastně to zneužití. Nevím, jestli to prostě chápu správně, ale prostě to tam bylo. Oni po nás chtěli přece, jako musíte ty stroje k té komunikaci vyrobit. Stejně jako jsou léta už zneužívání všichni zdravotníci. Přece jako nenecháte ty si svý pacienty na holičkách. Vždyť jako oni bez vás jako umřou, že jo, nebo prostě se jim stane jako ještě větší neštěstí, než jaký mají teď. Tak na nás taky přece jako nemůžete nevyrobit ty komunikační servery. Vždyť přece ty lidi se musí teď setkávat bezkontaktně. Když se budou setkávat kontaktně, tak umřou. Prostě takhle jako, já to nereprodukuju přesně, jako si nechci nějak zadat, ale tenhle faktor tam byl, no, prostě jo. Proč ne? Jako moderní kapitalista prostě zneužívá ten love language a jako strašně to samozřejmě devaluje, že jo. To nemá, jako to je prostě zneužívání, je to toxický a děje se to kvůli zisku, že jo, to všichni víme.
Jo, díky moc. Tak dáme vzadu, vidím, že je otázka. Spíš jenom poznámka. Já bych ještě měla poznámku k tomu, co se děje v nemocnicích. Tak ano, je to tak, na zdravotníky je apelováno, aby to, co dělají, aby to dělali z lásky. Aby svoji práci brali jako poslání. Aby v podstatě byli rádi, že ji mohou dělat a že mohou přispívat ke společnosti. Ale ten zřizovatel nemocnice, což je vlastně člověk, který by tam měl existovat pro zdravotníky, aby jim tohle poslání, tuhle krásu mohlo umožnit. Tak on potom přijde takhle s nastavenou rukou a řekne si o peníze. Velmi drsně. A já mám pocit, že se nám tady vytvořila takové dvě třídy nebo dvě skupiny. Řekněme zaměstnanců nebo těch, kteří se účastní toho výrobního procesu. Jedna skupina vytváří ty hodnoty a ta druhá vytváří ty zisky. A ty dvě skupiny jsou prostě v permanentním konfliktu. A ta, co vytváří ty zisky, ta vlastně musí nejenom ty zisky vytvářet, ale ještě živit tu třídu, pardon, ta, která vytváří hodnoty, tak musí ještě živit tu, která vytváří zisky. Marxistické feministky říkají, že někdo musí vytvořit i toho člověka, který pak vytvoří ty produkty. Takže ne, jenom chci potvrdit, že to se teďka popsala, že se tomu věnují desítky let různé teoretičky a vy jste to tak strašně dobře popsala. Takže dík. Já jsem se předtím už připravila takovou otázku na tebe. A nevím, jestli ji dovedu úplně tak jako formulovat, ale tak jsem pak byla ráda, že jsme se tady bavili vlastně tak docela jako bojovně prostě o tom, jak se dá vzdorovat, co se všechno dá dělat. Ale já třeba osobně hodně často jako narážím na jako takový svůj vlastní jako pocit prostě beznaděje a takový pocit, že už nějak jako to nikdy nebude jako normální a ono samozřejmě to asi nikdy ani normální nebylo, jenom třeba ty problémy byly, volá mi máma, tak to položím. Tak ty problémy možná byly dál, tak člověk vlastně žil takovým jako poklidnějším životem a teď vlastně člověk na sobě má takovou jakoby dvojí tíhu, že se sám snaží tu situaci nějak jako zvládnout, nějaký vydržet a třeba my, kdo se nějak jako veřejně angažujeme, tak ještě na sobě máme jako tu výzvu, že prostě to není jenom to, aby jsme si jako vyřešili to jako nějak to sami zvládnout, ale prostě i právě jako pokračovat v nějaký té politické práci a jako když se zadaří, tak se podílet na nějakých řešeních. Tak ta moje otázka teda směřuje k tomu, jestli vlastně na základě toho, co jsi třeba říkala v tom svém příspěvku, tak jestli prostě jsou nějaký třeba nějaký jako myšlenky, nápady, inspirace, jak vlastně můžeme jako ideálně jako kolektivně sami se sebou pracovat, aby jsme jako se na takovou situaci jako líp připravili, zvládli a ideálně teda jako ten negativní vztah jako překročili do něčeho, co by trošku možná pro nás bylo žitelnější. Tak já vím, že ten dotaz byl strašně dlouhý, ale doufám, že to bylo k pochopení. Jo, to je hodně dobrá otázka. Mám tam jednu takovou velkou skepsi v té naději na změnu a to, když v té aktivistické a politické práci, v komunitní práci, práci, často vidím prostě reprodukci těch vzorců, které jsou všude kolem nás v tom kapitalismu. My máme tendenci se prostě emancipovat tak, že převezeme ten obraz utlačovatele, jenom ho překopírujeme a v nový pozici s nějakým jiným ideologickým nátěrem to opakujem. Myslím si, že nás čeká velký úkol a to je prostě důsledně se rozhlédnout a ohlédnout
a podívat se, jak přemýšlejí a žijí lidé mimo prostě ten kapitalistický západní narrativ. A my se od nich asi musíme začít učit. Nejenom, že my potřebujeme přestat okupovat jejich území a jejich kulturu, ale my musíme prostě připustit existenci toho paradoxu, že prostě existuje víc kultur vedle sebe a připustit nějakou pluralitu a začít přemýšlet nad tím, jak tyhle vzorce tohle chování překonávat, protože podle mě, když studujeme tu revoluční historii, ať už to byla různý sociální revoluce, tak mi přijde, že velmi často ti revolucionáři, ať už to byl Trocký, Machno, Duruty, velmi často opakují ty vzorce těch utlačovatelů a nevím, jestli v našich snech taky nejsou prostě noční můry. No. My se musíme naučit snít zdravě. Protože my pak vytváříme struktury a instituce, které dál jakoby reprodukují to násilí, reprodukují ten útlak. Jo? Proto nám nadávají, že jsme ti zlí komunisti, co by znovu chtěli stavit ty gulagy. No. No, protože oni jsou ti zlí pravičáci, co chtějí stavit ty koncentráky. Že? Oni moc dobře vědí, že to je jakoby celospolečenský problém, který se nás všech dotýká a že pokud nezměníme, jakým způsobem se chováme a nezměníme strukturu institucí, tak jakoby naše utopie můžou být brzo naše noční můry. No. Tak asi bych tu naději prostě čerpal ze široké společenské změny, která vezme do hry poznání kosmologie a moudrost prostě národů a skupin, který prostě ten globální kapitalismus ještě nestihnul sežrat. Možná je na čase prostě opustit prostě nějakou západní píchu. No.